Takže ahoj, vítám vás u dalšího videa. Teďka jsem si připravila video s Dádou. Dáda. Ahoj! Neboj, v pořádku. Máme natáčíme teďka, nevím. Takže Dáda na... chviličku, ano. a pak to uklidíme. Jo? Ano, mami. Dáda natáčí taky videa? Že jo? Tak řekni, co natáčíš. Prostě všechno tady teďka musí být. Jo, a co například nejvíc? Huga, funny moment, vlogy ze školy, normální vlogy. Takže určitě mu dejte like a odběr. Ano. A nám taky. Ne, Připravili jsme si pro já vás tebe míček. 2 videa. Jedno je s challengem, ale moc tam není vidět. A druhý je tady rozhovor. Kdybyste měli nějaké otázky na jeho, tak dejte zase komentář a určitě dejte like. Takže se asi rozloučíme a šťastný nový rok. Čau.